Takže v tomto videu si ukážeme další z výživy na cesty. Po MRE si představíme další typ. Je to střelecká potravinová dávka od firmy Arpol. Tato potravinová dávka stojí asi 254 Kč. Plus minus, na internetu se ceny rozhodně liší. Každopádně bych chtěl ukázat pár výhod a naopak i záporů, zejména oproti tomu MRE, který jsme si ukazovali minule. Takže obsah balíků, co se vyndá vlastně z toho balíčku, leží tady přede mnou. První, co mě teď napadá za zmínku, tak je kondenzovaný mlíko v takovýhle tubě, který slouží jako na získávání energie na cesty zejména. Druhá věc, samozřejmě svačinka, jsou tady vlastně takový 4 suchary. Co je tady dál? Dál tady je polívka instantní s obsahem masa 17 gramů. Dále je tady vlastně koncentrovaný nápoj s malinovou příchutí o hmotnosti 30 gramů. Co je tady dále, tak je malá lžička, velká lžíce a vidlička. Je tam schovaný i nůž u brousku, oproti třeba MRE, kde je pouze jenom jedna lžíce. Docela zajímavý. Dále je tady taková hodně zajímavá věc, a to je voda. Je to vlastně přesně vypočítaná dávka 45 ml a slouží přímo na tu chemickou reakci. Rozhodně by se neměla pít, je to tady i napsané, že to není určený pro pití, jelikož se jedná o nějakou asi nejspíš denaturovanou kapalinu nebo nějakou destilovanou vodu nebo podobně. Každopádně to není účinný k pití, ale pouze k tomu ohřevu při té chemické reakci. Dále je tady taková zajímavost, a to je odměrka na 1 litr. To, k čemu slouží, si řekneme za chvíli. Potom pochopitelně ohřevný sáček s praktickým návodem, který je vyvedený v angličtině a tuším, že to je nějaká němčina. Samozřejmě výrobce k tomu dodává i český návod, což chválím. Na druhou stranu přijde mi to zbytečný, protože všechny vojenské tyhle jídla na cesty fungují na úplně stejné bázi, což je chemická reakce v ohřevném sáčku, takže nic zajímavého. Potom je tady taková druhá věc, a to je taková jakoby paštička právě k těm snackům. Liší se to v různých baleních, zrovna u tohohle z toho by to měla být tuším nějaká marmeláda, ale v různých balíkách se uvádí, že se jedná i o paštiku masovou nebo o nějakou marmeládu. Liší se to v tom balíku. Tady by měla být zrovna, díváme se, tady je zrovna paštika, jak jsem říkal. Ochutnáme později. Dále, co tady je, a u čeho bych se rád pozastavil, tak je samotná ten hlavní chod. Tohleto menu by měly být fazole po bretaňsku. Vzhledem k obsahu balení, který jsem vlastně už trošku předzkoumal, jak je vidět, první nedostatek je vlastně balení toho hlavního jídla. Je to naprasklý, obsah vlastně vytekl do celého toho balení, že si myslím, že je to nekvalitně zvolená přepravka, by to bylo uzavřený v nějakým silným obalu, třeba jak známe z MRE, tak by nedošlo takhle k poškození. Takže těžko říct, jestli je to k jídlu, jelikož nevím, jak to může být dlouho otevřený. Těžko říct, jestli se to stalo při přepravě. Každopádně standardy MRE jsme si říkali v minulém díle a měli by vydržet schoz padáku z nějakých 50 metrů a volný pád zhruba 10 metrů, což tohle to opravdu takhle zabalení určitě splňovat nebude. Co je tady potom zajímavý, tak je právě tady ta odměrka na ten 1 litr. To z toho důvodu, protože v balení, což je docela zajímavý, tak je tady tenhle ten accessory pack, neboli vlastně pytlíček s různýma doplňkama. A zde je vlastně tableta na dezinfekci vody. U té tablety zmiňují, že je na 1 litr. Takže už z toho vyplývá, že se to dá použít v kombinaci s tímhletím pytlíkem, který je několikanásobně používatelný a dá se dobře uzavírat. Takže tableta na čištění vody, to mi přijde jako velký plus, protože to třeba v MRE vůbec není. Těžko říct, na jaký bázi to funguje, ale řekl bych, že tam bude něco na způsob chlorů a podobně, tak jako všechny vojenské tablety bývají. Tohle tady je napsané, že je to uspůsobitelný k pití po 30 minutách, což je opravdu krátká doba.
ukazoval jsem ve svých videích i přípravky, které jsou schopné vyčistit vodu za nějaké 3 až 4 hodiny. Tohle opravdu chválím. Dále je zde jedna žvíkačka, dle informací by se měl jednat o Winterfresh. Pak je tady kávová směs, cukr, tohle je pytlíček, který výrobce udává, že je na odpadky nebo na přebyteční obaly. Dále je zde pytlíček čaje, nějaký černý čaj, neidentifikovatelného typu. Pak je zde jeden sladký bonbon s velkým obsahem vitamínu C. Pak je tady kofeinový bonbon na rychlé doplnění energie. Pepř, sůl a vlhčenej ubrousek po jídle na utření rukou. Samozřejmě nějaký perforovaný ubrousek třeba na velkou nebo i na dotření rukou. Takže docela zajímavý. Na představení zajímavost. Docela mě zajímá, jak chutná ten otevřená strava. Trošku se to bojím ochutnat, protože jak říkám, nevím, jestli se to otevření stalo během přepravy nebo během balení. Každopádně ty vojenské jídla by měly vydržet řadu let. Takže to tam může být otevřený i několik dní, týdnů, možná i několik let. Každopádně, co bylo zavřený, tak je tady ta paštika. Není to úplně špatný, chutná to jako naše majka. Asi bych se toho nebál. Co mě zajímá, tak je tohleto. Fazole po bretaňsku, který už od výroby byly otevřený. Se na to můžeme aspoň minimálně podívat, jestli tam není nějaká plíseň. Vypadá to zajímavě, že to nesplesnívilo. Každopádně tento obal se mi absolutně vůbec nelíbí, už jenom to, že jsem špinavej. V podstatě nějak to nesmrdí, ale ten obal se mi vůbec nelíbí teda. Kdyby to dali jako Američani do těch tvrdých iglitů, dali by asi líp. To risknem. Studený to není vůbec špatný. Není to úplně asi zkažený, možná se to stalo během přepravy přímo ke mně. Každopádně chuťově to není úplně nic moc, protože měl jsem v ruce už řadu typů MRE, který jako studený byly opravdu velmi dobrý i ohřátý. Tohle mi připomíná hodně levnou plechovku někde z Teska za 40 korun. Určitě bych na tomhle tom nechtěl být živený někde v akci. Takže to přenechám lesním zvířátkům. Takže za 254 korun v podstatě dostanete bretaňský fazole, který se moc nedají jíst oproti MRE, který jsou opravdu velmi dobrý. Tohle to nic moc. Dostanete paštiku, která asi jako jediná je z toho poživatelná. Dostanete 4 snackové sušenky, které budou suché a asi slouží k paštice. Chutnáme. Trošku se mi z toho práší od huby. Je to tvrdý jak šuter. Chutná to jako polystyrenová nástěnka. Takže asi opět přenecháme lesní zvěři. Protože tohle to se nedá jíst. Fakt hnus. Takže 4 nepoživatelné sušenky. Kondenzovaný mlíko. Nejspíš je to myšlený do kafe, ale i jako energie na cesty. Chutná to jako salko. Do kafe bych si to asi nedal, protože bych měl asi
2 minuty cukrovku. Nic moc. Dostanete 45 gramů, 45 ml vody, co se nedá pít. Použijí pouze na ohřev. Plastový příbor, který z půlky stejně nevyužijete, protože není k čemu. Návod v češtině. Koncentrovaný malinový nápoj. Ten si ochutnám určitě. A polívku z pytlíku, která bude chutnat asi tak jako za 10 korun z automatu. Malinový nápoj, klasika. Bývá to i v MRE. Jediné, co se z toho dá použít, tak je možná ta žvejkačka Winterfresh, čaj, kafe, bonbon, sůl, pepř, pitlíky a možná ta dezinfekční tableta. Tu si schovám do svý KPZky, protože ta se mi určitě bude hodit. 1 litr se vždycky v přírodě hodí přefiltrovat, předezinfikovat. Tohle je taky zajímavý, to se taky hodí. Několikanásobně se to dá použít. 1 litr, super na odmírku. A ohřevnej sáček si schovám na příště, až si budu vlastně chtít připravit třeba teplý nápoj, tak si do toho hodím vodu v tomhletom litrovém pytlíku, kde si to dá úplně bez problémů ohřát a zaleju si tím čaj. Takže za 254 korun, což je cena zhruba o 60 až 70 korun dražší než americký MRE, dostanete půlku, co se nedá jíst, a druhá půlka vám přijde buď rozbitá, možná je to jenom náhoda. Každopádně za 254 korun jsem si představoval trochu víc muziky, než jenom Salko, naši českou majku a fazole po bretaňsku, které jsou uchovávané v hliníkové folii, která se snadno protrhne. Sušenky, tvrdý jak šutr na vylámání zubů, těžko se dají zlomit i v ruce. Takže já myslím, že lesní zvěři to bude chutnat vrabci to ze zobou. Takže tolik na ukázku, co si příště asi nekupovat. Střelecká potravinová dávka MRE menu tuším 1.